Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Mé jméno je Robert Slovák a napsal jsem pro vás tento článek s názvem 29 ověřených způsobů, jak vydělat peníze navíc k tomu, co už nyní děláte. Je jedno, jestli jste zaměstnaní, anebo pracujete na OSV či bázi. Jestliže jste v situaci, kdy chcete vytvořit více peněz nebo více druhů příjmů, tento článek vám rozhodně pomůže, protože v něm najdete 29 ověřených způsobů, jak to udělat. Ale nejen to. Zároveň se v článku dozvíte něco více o aktivních a pasivních příjmech a které jsou v jaké situaci prostě lepší tvořit. Pročtěte si článek opravdu do hloubky, protože v něm najdete skutečnou hodnotu a moudrost. A jestliže byste třeba uvítali i pomoc osobní, neváhejte se ke mně natáhnout. Můžeme společně vyměnit pár mailů, anebo si klidně můžeme zatelefonovat. A můžete dostat rady, které vás posunou opravdu kupředu. A teď už klikněte na odkaz níže pod tímto videem a ponořte se do finančního vzdělávání. Mějte se fantasticky. Naschledanou.